Co, kdo ti ujebal mobil? Nevím, jaký cigán na Stodolní mě hodinu po tobě chytl. Já jsem ti tam přivezl na Stodolní, no. Že? Po Ihybov žije. No. A co jsi pak dělal? Vypil jsem flašku a asi hodinu potom, po té flašce mě chytl cigán a vypil mě. A ujebal ti mobil? Jo. Jsou hovada ty lidi dneska. No, proto jsem byl nedostupný. A už máš telefon? No, mám nějakou záložní mrtku od kamoše. Lepší než nic, ne? Jako jo. Ale není to ten top stav. No, to není top stav, no. No, ten Samsung byl v lepším stavu. Ten Samsung byl lepší. Jo. Ten Samsung byl dělo, jako. Jako jo. Instagram, všechno tam jelo, že? Jo. Ty vole.